Vítejte u zpráv, máme pro vás čerstvé vydání regionu. Podívejte se, co je nového. Nové obchodní centrum se supermarketem by se na Frenštátské ulici Vávrová mohlo začít stavět na konci příštího roku. Zatím ale není jasné, který obchodní řetězec by tady mohl otevřít prodejnu. Lidé ve Frenštátě pod Radhoštěm by se mohli dočkat nového obchodního centra. To by mohlo vyrůst na Vávrově ulici. Několikaleté úsilí vedení města Frenštátu pod Radhoštěm a pracovníků jednak odboru výstavby a územního plánování a také odboru investic a rozvoje našeho městského úřadu o stavební vyřešení Vávrovy ulice, výstavbu nového obchodního centra na ulici Záhoní a bezpečného příjezdu a příchodu k základní škole Záhoní dospělo k úspěšnému výsledku. Začínají se připravovat projekty, podle kterých by v roce 2020 mohli Frenštáčané bezpečněji než dosud jezdit a chodit do školy z ulice Záhoní. Opravená ulice Vávrova by mohla nabídnout prostor pro nové obchodní centrum. S městem už jedná investor centra. V plánu má vybudovat supermarket, administrativní prostory a byty. Společnost jedná s několika firmami, které by mohly prodejnu provozovat. Jedná se ze společnosti Bila, ze společnosti Lidl, jedná se ze společnosti Pepko a případně dalšími koncesionáři. A investor by stavbu rád zahájil koncem příštího roku. Potřebuje podle vás Frenštát další supermarket? Já myslím, že ano. Proč? Tak protože tu máme jenom Albert, Penny, takže já myslím, že většina lidí by byla pro. Obchodu je tady dost na takové malé město, i těchto Penny a já nevím, Albert a to. Já osobně bych nebyl pro to. Nám chybí to Tesco, co tu bylo. To se my jako všichni jsme byli spokojeni. Na stavební úpravu ulice Vávrova by muselo dát peníze město. O tom budou rozhodovat noví zastupitelé. V případě, že budou schváleny finanční prostředky na tuto akci v rozpočtu města na rok 2019, přičemž odhadované náklady by měly dosáhnout více než 8 milionů korun, k samotné realizaci pak může dojít v roce 2019. Pro stavební řešení ulice Vávrova je už zpracována studie a připravuje se projektová dokumentace. 70. výročí od založení mysliveckého sdružení Březovec oslavili v Zubří. Připraveny byly přednášky pro veřejnost, zuberští se na výstavě pochlubili i loveckými trofejemi a neděle pak patřila slavnostní svatohubertské mši. Myslivecké sdružení Březovec ze Zubří si připomnělo 70. výročí od založení. Dvoudenní oslavy nabídly veřejnosti i výstavu trofejí a přednášky odborníků. Lidé se v budově Sokolovny mohli dozvědět také o tom, jakými způsoby se vábí zvěř. V dnešní době má naše myslivecké sdružení 38 členů a 4 hosty, což si myslím, že tady v okolí patříme početně asi mezi největší spolky. Za poslední, co vezmu 2-3 roky, tak jsme přijali 5 lidí, kteří jsou ve věku od 20 do 30 let a samozřejmě máme tady ještě členy, kteří jsou věkově už ve svém zenitu a pro ten spolek taky něco dokázali. Máme tu 2 členy, kteří v příštím roce oslaví taky 80. výročí. A mezi dlouholeté členy patří také Vojtěch Baroš, který je v zuberském sdružení od roku 1973. Dělal jsem různé funkce jako od pokladníka jednatele a potom hlavně zase pokladníka a to jsem dělal 28 let. V rámci oslav byly k vidění také fotografie zachycující činnost myslivců a lidé měli i možnost zalistovat kronikami sdružení. Jeho členové předvedli i trofeje ulovené zvěře, některé z nich oceněné medailemi z výstav. Tady na to srnce, když se podíváme, tak je to v naší historii jeden nejsilnější srnců, který se podařilo ulovit. Ten srnec byl uloven v roce 1985 a ulovil ho, už bohužel není mezi námi, pan Jarek Poruba starší. Oslavám myslivosti patřila v Zubří i neděle, kdy se průvod vydal městem ke kostelu svaté Kateřiny. Tady proběhla slavnostní svatohubertská mše, na kterou myslivci přinesli i trofej jelena. Spor mezi městem Rožnov pod Radhoštěm a společností IPR o školku a školu pokračuje. Nejvyšší soud jej poslal zpátky ke krajskému soudu v Ostravě. Město je připraveno v boji o budovy pokračovat a slibuje, že výuku tato situace neohrozí. Budovy školy na Záhumení a školky na Koryčanských pasekách stále nepatří Rožnovu. Spor města se společností IPR řešil nejvyšší soud. Ten nepotvrdil rozhodnutí krajského soudu, že budovy patří Rožnovu a spor se vrací zpátky na kraj. Není to pro nás dobrá zpráva, protože jsme očekávali, že by možná nejvyšší soud mohl udělat tečku
za už více jak desetiletým sporem, který město Rožnov vede. Nyní se vše vrací na krajský soud, kde bude pokračovat soudní řízení a my samozřejmě budeme bojovat o to, aby krajský soud opět rozhodl ve prospěch města Rožnov pod Radoštěm. Vedení města teď počká na to, až rozhodnutí nabude právní moci. Město bude pravděpodobně společnosti IPR dále platit nájem za oba objekty. Pro děti, učitele a uživatele těch škol se nic nemění, protože i v minulosti, kdy budovy byly napsané na katastru nemovitostí na IPR, tak jsme s protistranou jednali o tom, že budovy chceme využívat právě pro to školské zařízení, tudíž zatím není důvod k obavám, aby se provoz školky a školky nějak měnil. Pozemky kolem obou budov i pod nimi jsou v majetku města. V těch jednáních, které jsme měli s protistranou, si myslím, že by nejprve přišli za námi, než by začali tyto budovy užívat nějak jinak. A protože je to teď čerstvá informace, tak jsme připraveni k jednání s protistranou, tak aby školy a školy fungovaly dál. Město vede spory se společností IPR už 17. rokem. Jde o nemovitosti, které byly dříve v majetku Tesly Rožnov. V minulosti už soud Rožnovu pod Radhoštěm potvrdil například vlastnictví budovy T-klubu, bytových domů nebo pozemků. Také letos prošel Frenštátem pod Radhoštěm lampionový průvod. Pracovníci Centra volného času pak pro účastníky připravili program s hrami, tancem i ohňovou show. Když jdeme v průvodu, tak musí žít tam, kde jdou všichni. Pod zimu ve Frenštátě pod Radhoštěm patří i tradiční lampionový průvod. Děti i dospělí se tentokrát z náměstí vydali přes park k budově Centra volného času Astra, které akci pořádalo. Někteří přišli jen tak s lampionem, jiní si vychutnali příležitost proměnit se oblečením nebo třeba pomalováním obličeje v pohádkovou bytost. Maminka mi chystala a taky i dělala. A jaká to je maska? Je to maska motýlové princezny. Jaké to jsou masky? Čmelovské. A s kým jsi přišel? S mamkou. S bráchou. A že jdeme a půjdeme kačinky do kola. Hotovo. Na prostranství před Astrou hrála muzika a na barevně osvětlené ploše přichystali pořadatelé další program. Děti dostanou kartičku, kde jejich úkolem je splnit 4 soutěže, za kterou pak dostanou sladkou odměnu. Soutěže jsou třeba matová zkouška, pak nějaké koordinační cvičení, pak lovení kamínků a tak dále. Kdybyste chtěli ještě jedno kolo, tak vám dám kartičku. Tak tady mají za úkol se pomocí koštěte přeletět na druhou stranu ke koši a zase zpátky. To je vlastně všechno. Během podvečerního programu bylo přichystáno i společné cvičení zumby. Program pak ukončila ohňová show. Představení legendárního divadla Sklep, souboj klavíristů, kteří zahrají také podle přání publika. Další sérii koncertů v novém klubu Vrátnice nebo slavnostní rozsvícení vánočního stromu. I to chystají na listopad pořadatelé kultury v Rožnově pod Radhoštěm. Listopadová nabídka kulturních akcí v Rožnově pod Radhoštěm přinese i jednu oslavu. V novém klubu Vrátnice zahraje s kapelou Čerstvý sedmdesátník houslista Jan Hrubý. Známý je třeba z Myšíkova ETC nebo kapely Framus 5. 10. listopadu vystoupí po dlouhé době v Rožnově elektropová kapela z Brna Midi Lidi, kteří sice na první pohled můžou působit jako, že to je skočná taneční muzika, ale jejich texty jsou opravdu houbavé a místy dokonce depresivní. Jako předkapela vystoupí americký rapér Henry Osborne. Rád vařím a vím, že to umím a holkám se to líbí. Na úterý 13. listopadu se chystá další večer s klasikou a souboj klavíristů. Klavírní virtuóz Pavel Zemen a klavírní improvizátor Zdeněk Král. Pan Zdeněk Král zaimprovizuje na díla hudebních velikánů, které zahraje klavírní virtuóz Pavel Zemen, ale také přímo na koncertě hudebně stvární melodie a náměty z publika. A v klubu Vrátnice se začínají promítat i filmy. Ve středu 14. listopadu bude k vidění Feral o Charlie Soukupovi. Pojednává o tom, jak Charlie Soukup v současnosti žije, čili v australské buši jako poustevník. Tak potom ještě vystoupí písničkář Kunda Hola. Pátek 16. listopadu bude v Rátnici znít jazz a swing v podání polského Kristina Doris Quarteta.
pondělí 26. listopadu přijede do Janíkovy stodoly legendární pražské divadlo Sklep s jejich besídkou. Tradiční představení v novém podání složené z mnoha humorných výstupů, skečů, gagů, písniček a tanečků. Na pátek 30. listopadu bude na Masarykově náměstí přichystáno rozsvícení vánočního stromu. Tak jako my, rodiče, míváme trampoty s našimi dětmi, tak mívají andělé s Ježíškem. Přijďte si poslechnout a podívat se na trampoty s Ježíškem, které vám přiveze společnost Cirkus trochu jinak, a přijďte společně se starostou města rozsvítit vánoční strom. A pro děti budou přichystány i tvůrčí dílničky. Také letos mohou malí Rožnované poslat svá přání andělskou poštou. Rožnovský oddíl skoku na trampolíně pořádal pátý a zároveň finálový závod českého poháru. Sportovní hala v Dolní Bečvě hostila pátý závod letošního českého poháru ve skocích na trampolíně. Je to vlastně poslední finálový závod, kde se rozhoduje o celkových vítězích v ročníku 2018. Pořádající rožnovský oddíl skokanů na trampolíně měl zastoupení téměř ve všech kategoriích. V juniorkách se do finále dostaly hned dvě domácí závodnice. V kategorii juniorek máme dvě finále v podobě Natálky Krhutkové, Šárky Vachníkové, takže tam se bude taky rozhodovat o cenné body. Ony holky se zatím pohybují na čtvrtém, pátém místě v celkovém pořadí. Uvidíme, jak si povedou ve finále, které je vlastně z nuly, zatím mají za sebou kvalifikaci. Tady předvádí sestavu Šárka Vachníková. Nakonec skončila sedmá. Osmé místo patřilo Natálii Krhutové. Spolu pak obsadili druhé místo v soutěži synchronních dvojic. V juniorech nastoupil Filip Křenek. Ten kromě trampolíny skáče také na lyžích, kde se stal dokonce letošním mistrem České republiky. V Dolní Bečvě mu jen o jediný bod unikl postup do finále. Největší radost rožnovskému oddílu udělala kategorie žákyň, kterou s přehledem vyhrála Michála Juříčková. Navíc tam se ještě přiřadili další rožnovské závodnice, které měly teprve premiéru pohárovou a té se zhostily naprosto perfektně, takže všechny předvedly, co umí, a jedna z nich taky se probojovala do finále tohoto závodu, takže to je moc fajn a je tam vidět prostě naděje a pokrok, že budou další generace snad úspěšných trampolinistů. Úspěch pak potvrdila Kateřina Solanská druhým místem v kategorii žen a odchovanec rožnovského oddílu Adam Silt vítězstvím v kategorii mužů. Pro dnešek je to vše. Děkuji vám za pozornost a těším se na viděnou zase v úterý.